Jak jsem přemýšlela, proč jsem byla pozvána na tuhle akci, tak jsem zaštrchala na svým domácím fotoalbu a objevila jsem tuto fotku, kde jsem na sídliště, v které jsem dorostla, celá v rudém, s čapkou na hlavě, na které jsou třešničky. To přišlo typický pro toto téma. Jsem si to brala na úvod pro odlehčení. A toto je sídliště, kde celý život žiju a který mě pravděpodobně asi hodně ovlivnilo ve tvorbě, nebo teda pro tuhle akci jsem vybrala věci, které souvisí se sídlištěm Jižní Město, největším sídlištěm v České republice, která je plné šedých, ohromných, masivních domů a davů. Vždycky mě fascinovaly ty davy, které proudí na metro ráno, tak mě zajímala taková ta masovost a jsem udělala takový soubor, kde jsem tajně fotila z dálky lidi jdoucí na metro, netušili, kde tam číhám na ně. A většinou se nevšimala ani jeden druhýho. A tady jsem dělala takovou jakoby koláž, sbírku, jako lidi sbírají motýly, tak jsem dělala sbírku lidí, se tajně nachycený, stříhaný z různých fotografií. Přesně kráčí sídlištěm, jsou moji spoluobčané, ale nevíte o tom, že jsou nachycený. To je taková drobná ukázka nějakých jednotlivých fotek, které vznikly během posledních mnoha let, kdy jsem fotila z okna sídliště. Šedý paneláky, světilka, typický prvky. A tenhle takový soubor jeden den na sídlišti, kde jsem před mnoha lety udělala jako multiexpoziční fotografie z našeho domu, z našeho bytu. To jsou vidět prvky toho panelákového bytu, topení typický, nebo tadyhle vlevo hrneček s typickým symbolem pionýru. A toto je moje domová práce Portréty žen, kde jsem fotila 7 žen, mých nejbližších, rodiče, maminku, sestru, který tady vidíte, a další. A teda maminka a sestra na sídlišti. Bylo to během jednoho roku focené taková jako mozaika obyčejných momentů denního života. Tohle je jiný soubor, takový deníkový, je to animace, která zobrazuje jeden asi týden, kde jsem byla zavřená s dcerami doma na mateřské dovolené, tak jsem si fotila ty banální okamžiky a koláž jsem z toho udělala mozaiku, která se pohybuje, je to animace. A tady je ze souboru Daily Stories, zase ta animace, vidím jenom jednu ukázku drobnou, a to se 5 rodičů a jsem se fotografovala takové denní příběhy lidí kolem mě, rodiče, babička, maminka, táta. A tohle s tím trošku souvisí, formátově teda, to byl projekt Jeden den včera, kdy jsem byla přizvaná, abych se účastnila a nafotila během toho jednoho dne. Tak jsem obešla jsem během toho jednoho dne 6 domácností paneláků Jižního Města a fotila jsem během toho jednoho dne, jsem dala jako koláž z každého toho bytu. A tohle už je jiný soubor In Panel, kde mě hrozně zajímalo, jak žijou moji sousedi v tom paneláku, vlastně mají tady tyto obýváky všichni stejný a na jedné straně mají 20 stěnu, na druhé straně mají sedačku, tak jsem fotila obýváky občanů, spoluobčanů, sousedů. A když mě tam pustili domů, často se stalo, že mi řekli, že jako nemůžu, že se bojí, že bych se k němu stát, nebo že by mě nemohli vycházet, nebo tak mě nevyroupnou, ale původně jsem chtěla udělat vnitřní prostor celého toho našeho domu, na kterém bydlím. To byly i další sousedi z dalších jiných paneláků z Jižního Města. A tohle, vždycky jsem byla malá, tak vlastně v těch panelácích byly všude tapety. Tak to je taková vzpomínka na to vyrůstání, kdy vlastně ty tapety byly všechny stejný, ve všech těch, každý dětský pokoj byl podobný tapety nebo stejný, každý obývák. A tohle jsem objevila takový vybydlený byty, kde byly ty tapety z těch dávných dobních vzpomínek. Jsem vzpomněla, že vlastně to jsou přesně ony, které už se neprodávají a které tvořily nějakou vizuální moji paměť mého dětství. To je soubor z toho vybydleného bytu, těch vzorů. Tady už teď nikde nenacházejí asi. Tenhle soubor views, kdy jsem fotografovala z našeho domu, takový průhledy, vlastně okrama, šla jsem z posledního patra až po 12. patra až po zemí. V každém patře jsem fotila 3 fotky, taková velká fotografie a takový průhled skrz ten dům.
12 fotek vzniklo během jednoho roku, tohle je z instalace Galerie VŠP, který vlastně pomuchat jakoby hvězdýma očima s prstem dům, co by ten dům viděl, kdyby ožil, například. Vlastně ukazuje to vlastně vnější prostor toho našeho paneláku. To je vlastně mozaiková vitráž. A tohle je animace, to je drobná ukázka z té animace. Když jsem byla malá, tak musím být celá večer zpátky od někud a milovala jsem ty světelka, jak tam blikají a jak to si ještě najednou zmizí, jenom tam jsou vidět ty okýnka, které ukazují ten život za tím blokem toho šedého paneláku. Já jsem dělala takovou animaci, jak se zpívá. A tohle je už taková klasická ukázka. Jsem fotografovala ty paneláky z té vnější fasády, šedý bloky, to vlastně je všechno stejný a zároveň to každý si trošku individualizuje balkony nebo okna. A v rámci tohle projektu jsem současněna tady vidíme kontrast pravého šedého panelákového bloku s tou fotkou toho paneláku. To je typický dům, který má samý balkon, jeden vedle druhýho. No a tohle pro odlehčení nakonec, tohle je svět, ve kterém se teď pohybuju, takže já jsem vylezla z šedě paneláku a teď jsem takovéhle potvorky pro děti posledních 5 let, takže časopis pro děti dělám a tím se pohybuju, takže ty potvorky kreslím 20 let asi, takže možná i z té šedě možná vylezly příšerky.